V ohňostroji poslechneme si pyrotechnematikon Arcbonorem D.V. Johanny Nepomucený Františka Xavera Furyho. Hezký večer. Tady je zajímavé, odkud to budou vytávat.
Tak to je fakt vtipný, no prej 5 minut a ono to trvalo 6 minut 28. Vy jste to všichni časoval? No nečasoval, jak to tam mám napsaný, kolik to trvá. Aha. To video víš, kolik trvá, ale to spustil, ale tak to bylo hustý. Co tam ještě natáčíš? A teď půjde ten dav všechno do metra, bo. Píše na tramvaj. Jo, tak to bude ještě lepší. Jdem to co jim ještě Evis bylo. Soukratej. A je to no. Jasně, ještě rozpívávají, co jim zbylo. Ty vole. To je proč mají kdo průjem, vole. Mají dobrou sračku. Ještě ne. Jo. Ještě ne. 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 Jako na metru. Bez karlovna. To je jedna sračka. Když jdou i na tramvaj, to bylo lidi, ale jak nevím. To jim nějak toho hodně vyzbylo. Ještě ustíš než ten ohňostroj, vole. To ano. Myslíš, že bude ještě? Nevím. A už je opravdu konec munice, ale teďka. Ty voho. No. No tak nevím, jak chceš. Hodně lidí chodí na tramvaj, nebo můžeme zkusit na metro. Tam budou i ze staroměstského náměstí lidi. No tak zkusíme to na ten staroměstskou, no. Na to metro, jo. Tak jo. Půjdeme tam pěšky, to je kou.